Cirkus. A teď něco, co jste nikdy neviděli. 3 mravenci stojící na zadních nohou. Všichni současně. Bravo! Co je to, kluci? Jerryho cirkus mateřské školky? Posaď se a sleduj. Umějí už stovky čísel. Vy si hrajete se šiškami, kluci? Cože? My 3 ne, ale Jerry jo. Kluci si hrají se šiškami. Ale najednou se stalo něco zcela mimořádného. Páni, opravdový cirkus. Pojďte a shlédněte naše vynikající pštrosy. Nikdy v této zemi neviděné. Podívejte na ty pštrosy, na těch se dá jezdit. 3 kamarádi a Jerry běželi hned do vzrušujícího cirkusového tábora. Jestli pak tam jsou taky nějací lvy a tygři. Možná, že tam mají zápasnice v bahně maďarsky. Doufal Erik, který často slyšel svého otce mluvit o této zvláštní cirkusové atrakci. Vím, jak se dostat dovnitř, abychom viděli Skvělé, zvířata. ale k čemu to je? Akorát to tam páchne sloním pšoukem. Jo, ale mají tam medvědy, velbloudy, mrože a obrovské pštrosy. Breptal Jerry vzrušeně. Jerry dovedl naše 3 kamarády ke zvířecímu stanu, aniž by byli odhaleni. Vplížili se dovnitř a vstoupili do vzrušujícího nového světa. Koukněte, vembloudi. Ukázal Erik a všichni kamarádi se hrnuli k hrbatým zvířatům. Měli bychom mít něco na krmení. No, tamhle je spousta sena. Všiml si Jerry a vykročil k tomu, co si myslel, že musí být kupa sena. Já jen jsem si nabral trochu sena. Ne, počkej, stát! Křičel Jerry, ale ti 2 obrovští pštrosy na Jerryho křik nedbali ani zbla. Bral jsem si jen trochu sena. Raději se hned ztratíme. Navrhoval Frank a všichni soudili, že to je dobrý nápad. Honem pryč. Principál měl několik věcí, které si chtěl z hochy probrat. Kde jsou moji pštrosy z práci? Zničili jste mi nejlepší číslo. Oba pštrosové byli v sousedství a chystali se obeznámit s místními. Pštrosy se obeznámili rovněž s čerstvě upečeným jablkovým koláčem Jerryho matky. Dokonce i Monika se důvěrně s ptáky seznámila. Netrvalo to dlouho a udělali si v celé obci slušné jméno. Byla to tvoje vina. Obvinoval Frank Jerryho. No ale veškerou vinu za to slízneme my. No. Jestli se ti pštrosy nevrátí do cirkusu, nedostaneme 10 let žádné kapesné. Jerry chvíli uvažoval. Už vím, můžeme na nich jet. Řekl Jerry přesvědčivě. Cože? A jak to víš? No, můžeš to vidět na plakátu. Můžeme na nich jet zpátky do cirkusu. Jerry se statečně pustil do svého úkolu. Tak skoč na něj. Jerry učinil rozhodný skok a zdálo se, že všechno jde podle plánu. No, možná ne tak docela podle plánu. Zbláznili jste se. Nesnášejí, když se na nich jezdí. Ale ten plakát. Ano, ale to je jenom kvůli reklamě. Stáli mě celé jmění a já chci zpátky každičkou pensi. Slyšíte mě? Každou pensi! Principál, který navzdory tomu všemu měl dobré srdce, dovolil našim kamarádům dluh odpracovat. Podívejte, Frank pracuje pro cirkus. A tamhle je Tomas. Zmrzlina, sladkosti. V cirkuse bylo mnoho vzrušujících povinností. S pýchou vám představujeme bratry Ceplíky.
Byli jste tak dobří. Voníš tak exoticky, Franku. Z jejich trestu se stala úplně vysněná situace. Až tady skončíme, začneme se svým vlastním cirkusem. Zvede nás na premiéru. Úspěch byl zaručený. Potřebovali jen trochu peněz, aby si koupili pár zvířat a klaunské nosy. Po posledním představení byl principál navzdory všemu velice spokojený s jejich příspěvkem. Ještě nikdy neviděl takové nadšení u tak neskušené skupiny umělců. Když se neočekávaně odněkud vynořili dva pštrosy bez Jerryho, byl bez sebe radostí. Samozřejmě, že si zasloužíte výplatu, hoši. Odvedli jste výtečnou práci. Skvěle, teď máme peníze na náš cirkus. Bylo to příliš krásné, aby to byla pravda. To jsou tví kamarádi? Ano. Výborně. Tak to můžeš zaplatit lístek. Nedostaneš volnou jízdenku, když se zvezl tak daleko. Lehce nabili, lehce pozbyli. No, přinejmenším pozbyli. A to jste ještě neviděli všechno. Mravenci jsou velmi inteligentní stvoření. To není opravdový cirkus. To je směšné. Pojďte, holky, vypadneme odsud. No tak, holky, zmizte z mého života!